A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým není nikdo jiný než Eva Samková. Pardon, je tady pan Odvárka? Je, tak je to, já jsem se teď lek. Eva Samková, čerstvá držitelka křišťálového globu. Dobrý snowboard večer. Crossu, dobrý večer. Ano. Zlatá olympijská medaile, už jste tady byla, že jo, ale teďko máme čerstvou výhru. Všimla jste si, že sem, když sportovec přijde, že se zlepšuje? Jo, no dobrá. Ne, tady ještě se nestalo, že by někdo přišel a výkon mu šel dolů. Jo, no tak tím pádem mě musíte pozvat ještě párkrát. No, teď my na vás pracujeme. Tak skvělý. No, ale tak ve snowboard crossu jste teď bez konkurence v podstatě. No, jako ono se to zdá, ale tak mistrovství světa jsem třeba nevyhrála. To vám vím, no tam jsme předtím malinko záprovali, no. No. Ale počkejte, kde to bylo, ten spožděný start, to bylo tam? Ne, to bylo teď. To bylo ve Feldbergu. Tak to počkejte, to tady máme, no, to mě zaujalo. Mě to totiž zaujalo i takticky, protože spožděný start já mívám většinou taky. Jo. Ale já i pak poslední dorazím, ale u vás jsem o tom čet, že to byla taková finta taktická. A tady to je, myslím, ono, teda aspoň doufám, tak se na to podíváme. Jo, je to ono? Mm. Tak tady to uvidíme, že jo? Přesně tak. No a teď vy až po nich takhle. Tam šlo o to, že to vymyslel samozřejmě můj trenér. No. A on se jenom bál, abych je nedojela moc brzo, abych nevystartovala moc Abyste je nedojela moc brzo. No. Tak ono, tady jsem ještě správně neměla dojet, jo? To je druhá klopenka, tady je třetí a až tady, anebo dál chtěla bych je dojela. A tady už jsem a tady už je to v pohodě, že jo? Tady je vlastně rovinka jenom, tady já jsem si to v klidu jela. Měla jsem vlastně mnohem větší rychlost než ty holky, protože oni se tak různě ťukali a tady už jsem věděla, že to je dobrý. No. No ne, ale to bych chtěl mít tuhle starost, abych je nedojel moc brzo. To bych chtěl mít v životě v leda s čem jste. Počkej, já bych tam nebyl brzo. A druhá věc je, no ona tam má být výhoda to, že se tam s nima jako nemelete, nebo co? No samozřejmě, že to nejde jako u všech tratí a u všech závodů aplikovat. Tohle šlo o to, že to bylo souhra náhod. No, já jsem kvalifikaci vyhrála o 7/10, takže to už trošku jako napovídalo, že ta vteřina by tak vycházela. Většinou ve finále jsou ty nejlepší holky, takže jsou společně, ťukají se tam a tím taky zpomalujou. Mm-hmm. A další bylo, že já jsem byla vždycky poslední na startu, takže to mi ani to byla jako znouzecnost, protože... Jo, vy jste chodila jako poslední na start. No já jsem obecně ty starty tenhle rok neměla úplně dobrý a vždycky jsem prostě do té první klopenky mi to nějak jako nedávala, jsem to úplně dobře. Že tam jste přijížděla poslední, jo? No, byla jsem slabá na startu a tak, takže jsem vždycky musela za nima brzdit a takhle jsem vlastně nemusela, jela jsem si v pohodě. A měla jsem větší. A vy často zmiňujete vrchem a spodem, to myslíte jako v té klopence nahoře nebo dole? No, přesně tak. A lepší je to dole, ne? No, i když to zvládne člověk projet čistě po hraně, tak samozřejmě kratší trasa. Kratší, no tak určitě. Proč bych jezdil nahoře? No, protože občas to nejde úplně jako, čistě. Že vás to vynese? No, vynese, anebo tak jako, nebo to máte na backside na frontside, to je taky rozdíl, jestli jedete po patách nebo po špičkách. Tak tohle ještě nerozlišuju zatím, ale víte co, já obdivuju, my jsme to úplně obsadili teďko, to jste vy, ale Ester Ledecká, že jo, jak to, že se nám v tom tak daří? Já nevím, asi jsme šikovní. No ne, ale je tam na to nějaké vysvětlení, jako šikovný určitě, to byste nebyli tak dobrý, ale že je to disciplína, která vyžaduje něco speciálního, jako co tady, možná je to náhoda, že po vás už dalších 20 let nikdo takový nebude, ale teď to vypadá, že nám se to daří, teda tak nám, já jsem se tam hned zahrnul do toho. Obecně Češ. Já hned říkám, my snowboard děláme dobře. No, a lyžování a tak. No, a vybrali jsme za nás tady holky. No. Ne, tak my se teda zrovna ve snowboard crossu, my se snažíme, aby i po mně tam někdo byl, jo? Takže ta výchova, nějak se snažíme podporovat a jako vychováváme i malý a mladý děti, ale za mě asi za to může trenér, no, nebo jo, celý ten nebo tým, ta škola, nebo ta metodika. On je chytrej takovej. Je chytrej? No, ty to bedna na tak snowboard crossu. Tak už tím je výjimečnej.
No a rozumí tomu hrozně. On víceméně ten sport jako celý vymyslel, nebo ono to zní trochu blbě, jo? Ale ano, ano. Když se podíváte na závody v Turíně 2006 na olympiádě a teďka, tak se to strašně změnilo. Aha. A Jelen nebo jako Marek Kilínek si to propočítal a obecně do toho zapojuje fyziku a zjistil samozřejmě, že čím člověk míní letí ve vzduchu třeba, tak je rychlejší, to je takový základní pravidlo naše. To jsem rád, že mi říkáte, no. Čili čím míní budu ve vzduchu, tím budu rychlejší, jo, protože ve vzduchu, za to období, co jsem ve vzduchu, jsem pomalejší, než když jedu. Přesně tak. Protože samozřejmě mažeme ty prkna, je to rychlejší ty prkna, než letět prostě takhle v oblouček, anebo letět takhle. Prosím vás, a vy, když jste vyhrála olympiádu, vy jste za to dostala koně u vás doma, že? Tady máme někde fotky. Ale co dělá ten kůň? Ten se válí, ten se pase furt teďka. Tady to máme? No, vidíte, to je ono. A to vám darovali, že jo? No, to jsem byla hodně na měkost toho. To je takový, on je takový pejsek spíš, on tak chodí furt za mnou a tak se mazlí. No, on je tak, a on je teda malej dost, jo, on je to poník, takže. Jo. Pepin se jmenuje. Pepin, ne, ale no. Tak mě to taky překvapilo a zdalo se mi to hezký, že vám dali takhle koně, jenom nevím, co bych dělal já, kdyby ho dali mě, tak. Začal byste se učit jezdit na koně? No tak na poníkovi já bych nejezdil. A na něm taky moc nejezdím. Na co si hrát na Cervantese, ale druhá věc je, že vy jste ale chtěla koně, nebo na to jim poradila maminka, nebo co? No, jako já jsem od 15 hrozně chtěla koně a přála jsem si, aby mi ho máma koupila, tak co samozřejmě neudělala. A počkala si takhle a to, ale oni právě volali jako z města, co si přeju a co nemám, tak ona říká, že mám všechno, že si nic nepřeju, že jsem chtěla jenom koně. A tak jako to spíš plácla, ale protože ta stáje, do které já chodím, tak samozřejmě se znají všichni ve Vrchlabí, tak je i z naší stáje, takže já už jsem ho trošku znala předtím. Trošku znala. A vy fakt máte všechno? Asi jo, já jsem spokojená. No ne, tak máte všechno? No zatím o čem vím, tak jo. Zatím o čem víte? No tak samozřejmě, že člověk jako se nějak vyvíjí a má nějaký další sny a furt ho něco napadá, pak no, zase to zapomenu. No ale to myslíte jako nějaký materiálně hmotný věc? Jo, ty hmotný. To ne, to nemyslím právě. Já myslím, jestli máte jako všechno. Nemyslím to materiální. Jako, že máte. Duševně, jako jsem všechno. Tak celkově, jestli máte pocit, že máte všechno. Mám. Tak samozřejmě potom, co dostanete tady světový pohár, chápu, že ten pocit je ještě silnější. Přesně, je to čerstvý. Já třeba vás můžu uklidnit, já nemám jediný světový pohár. Ale i tak to zvládáte, ale i tak mám pocit, že mám všechno. No vidíte. Je pravda, že já jsem nikdy nepomyslel, že bych mohl jako chtít světový pohár. No to je právě problém, když si to pak člověk pomyslí. No když si člověk pomyslí, ale zase na druhou stranu jinak mám pocit, že mám všechno. Mám partnerku. No to je krásný. Co vy? Já mám taky partnera. Jo? A prosím vás, to mě vždycky zajímalo u těch vrcholových sportovců. Nemá to dopad na ten výkon? Jo, takhle. A jak jste myslela, že by mě to zajímalo? Ne, tak já nevím. Říká se, že u chlapů to může mít dopad, ale u holek to právě spíš zlepšuje ten výkon. Jo, a u chlapů, že spíš, to věřím. To věřím. Takže partnerka je něco jiného než partner. On ten partner se zapojí do toho závodění trošku. Takovým amatérským coachingem, ne? No, asi jo. Co zaber a nandej jim to a tak. Zatímco ta žena tomu závodníkovi říká, kam dej zase. Asi jo, no, spíš ty holky jsou takový naštvaný, když odjíždějí. Ty jako kluci pryč. Ty závodníci. Asi, no. A dělají se nějaký takový talentový odhady, když někdo začne jako. Jak mu to jde, no tak on je to vidět, když si jede ten kopec, tak už to vidíte, ne? No, já si myslím, že to souhra více věcí, no. Vidíte, jestli ten člověk je šikovnej, no. Jestli ovládá nějak normálně svoje tělo, jestli dokáže vlastně udělat to, co po něm chcete, jestli vůbec to chápe. Musí tam, zrovna u snowboardkosu asi musí být nějaká lehká inteligence, aspoň trochu, aby. Aby jako poznal dráhu. Přesně tak, ale tam řešíte třeba v jedné vteřině nebo v pár vteřinách se musíte v tu chvíli rozhodnout, co udělat. Jo, protože. A když je ten člověk moc pomalej, tak se nerozhodne samozřejmě, no, nebo mu to nedojde, takže se tam rozseká nebo něco, no. Takže asi tohle trochu a i nějaká ta osobnost asi silná, aby to jako unes, no, nějak musí. Ale jako. Vy říkáte, jestli umí ovládat to své tělo a mně to nepřijde jako takový normální ovládání svého těla. No je, musí. Mně to přijde, že to je takový výrazně zajímavý ovládání svého těla. Je to kombinace, no, všeho a ještě no, vy tak vždycky tam pérujete, že to je vidět úplně jinak než ty druhý. Jako. No tak to právě díky tomu vyhrávám, ale to zase jako vymyslel Jelen, no. Jelen vlastně
vlastně mě to naučil a já to jenom umím dobře provést. Já bych to samozřejmě vymyslela. A on vymyslel tohleto pérování? No, tak prostě mám volný všechny klouby víceméně. Já taky, ale jako... A to je to občas nevýhoda, ale v tomhle je to zrovna výhoda. Čili ona by možná byla šance potom na penzi snowboard. No. Když má člověk už všechny klouby volný, takže než si dá funglovky nový, že by si ještě zazávodil. Pohoupal. Že by udělali nějaký veterán takový závod. No. A teď vám končí sezóna, nebo jak je to? Teď už mám konec, už to. No. A teď máte volno? A teď mám měsíc volno a pak v květnu zase už začnu trénovat. A trénink je kde? Trénink je v létě v Praze, v Krkonoších. V Praze trénujete snowboard? No. Na Dukle, na Julisce. Já myslel ve městě, že? Jo, že bych si to zjížil. Si zkoušíte ty navýšenky. Ne, tak na skejtu jezdím. Na skejtu? Na výšenky, myslíte ty klopenky? Klopenky, no, no já jsem klopenky na výšenky. Na výšenky, no, to zavedem teda, no, za výšenky. Ne, klopenka se tomu říká. No, klopenka. No, klopenka je zatáčka. A co tam ještě za výraz? Boule, skok. Boule, tomu rozumím. Wu-Tang, step up, double. Cokoliv. Double triple. Je co? To jsou dva? To jsou dvě boule, které nejdou projet a musíte je skočit. No tak oni jsou ale blízko, ne? No. To proč bych je projížděl? Přijedu, skočím a... Je to výhoda právě, to je rychlejší, že jo? A když to skočím, hned se budu snažit dostat na zem. Protože na zemi je to rychlejší než ve vzduchu. Tak to tak jde. No ale když vylítnete v nějaký zatáčce hodně, a jste ve vzduchu, tak vy to neurychlíte dostat se na zem. To už, když se stane, tak jste vyřízena. Stalo se mi taky jednou, že jsem vylítla ze zatáčky a to nebylo úplně dobrý. No, to vlastně ta zatáčka je takhle a já jsem do ní najela takhle rovně a skočila jsem přes sítě, že jo, tam máte vždycky tu síť. No. Tak jsem jako jela na síť, ta síť mě chytla a dala jsem takhle šipku za klopenku dolů. Tak to bylo takový, pak jsem měl odřenej. Tyhle ty přistání já znám z lyží trošku. No. To... Je to takový malinko pokořující. Je to takový. Nejdřív člověk ani neví, kde je někdy. Pak je rád, že žije. Ale u vás je to jiný, když je to v rámci závodu. Jo. No, jako pak mě ještě sprdla dole, pak jedna ta závodnice, že jsem se jí tam moc tlačila, tak jsem... Jo, že jste na ní nežrala. No, tak jsem jí seřvala, že to jako, že já už jsem dávno jako diskvalifikovaná a že to, tak proč to řeší? No a máte tam v rámci té vaší trenérské jaksi metodiky a to něco, co chcete vylepšit ještě u vás? No, já si myslím, že ta trenérská metodika je dobrá, jenom já to provedení musím vylepšit. No, ale jestli tam máte něco, co jako chcete zlepšit? No, asi jako já to furt se snažím směřovat tím způsobem, abych jezdila víc jako kluk, takže tak nějak jako samozřejmě zjistit. Víc jako kluk? No. Tak tam je vidět rozdíl u těch kluků, ty tam zvládají dělat víc těch věcí, jsou silnější, takže no, mají právě, víc no, tak rychlosti a tak. Takže být silnější a dělat ty techničtější náročné věci, to jsou třeba takový, jako my tomu říkáme odraz zpátky, ono se to těžko vysvětluje, ale máte právě třeba ten double, tu dvojbouli a můžete to skočit jako takhle, anebo z té patky znamená, že to jako trochu se šlápnete a pak se odrazíte a je to takový plochý let. Jo, že a to... to já jakoby trochu umím, ale furt samozřejmě to jako dolazu. To byste chtěla sploštit ještě. To bych chtěla víc sploštit. No, myslím, že vy to dokážete. No, já taky se o to. Ale na druhou stranu za to, jak nás reprezentujete, úctivě děkujeme. No, děkuji. Eva Samková.